Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 29. ledna, od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker, zdraví Jaroslav Brejta. No a jsem tady vlastně s pravidelným už updatem ohledně koronaviru. Zdá se, že podle těch posledních zpráv už ten počet obětí stoupl v Číně na 132 osob. Oficiálně už je ten počet nakažených lidí vyšší, než byl v případě té poslední významnější epidemie SARS, takže ta situace se dál zhoršuje a jak jsem říkal včera, v podstatě zatím není na dohled nějaká dobrá zpráva, která by v tomto ohledu tu nervozitu na trzích měla nějakým způsobem vyřešit. V každém případě ale včera ty trhy byly relativně v pohodě, když se podíváme na tu jejich výkonnost, tak značnou část těch dřívějších výprodejů dokázali zlikvidovat, i když tam nějaké ztráty ještě stále jsou. A dnes ráno, jak už jste mohli vidět, tak ta situace je také relativně stabilizovaná. Vidíme tam jiný růst v případě amerických, evropských indexů. Dnes nám otevřel vlastně Hang Seng po těch dalších prázdninách, ten se propadal 2,5%, takže nic úplně tragického. Uvidíme, jaká bude ta situace příští pondělí, jak otevřou vlastně také čínské burzy. Celkově tedy samozřejmě to téma je prostě jasné, všichni se baví především o tom koronaviru a zřejmě to zůstane s námi ještě i v těch nadcházejících dnech, snad ne týdnech, uvidíme. Včera jinak z toho makra, které přicházelo, bylo tam zveřejněno pár zajímavých věcí americké objednávky, Richmondský Fed Index, byla tam spotřebitelská důvěra ve Spojených státech. Až na ty objednávky si myslím, tak ta čísla byla hodně slušná, hlavně teda spotřebitelská důvěra, která vystoupala na nějakých 131 bodů, takže to bylo velmi příjemné a možná to částečně pomohlo i tomu pozitivnímu sentimentu na akciových trzích, když si úplně nemyslím, že to s tím souviselo, ale zatím stále máme zprávy o tom, že to oživování světové ekonomiky v té první polovině letošního roku by mělo dál pokračovat. Jestli do toho ale samozřejmě nepromluví nějak právě ten koronavirus a případně negativní dopad na Čínu a potom na čínskou ekonomiku a potom negativní dopad na skrze Čínu světovou ekonomiku. Pohled na Forex po včerejšku, žádné dramatické změny se neudály. Vidíme, že většina měn si ty své pozice drží a tak nějak vyčkává. Dolar trošku dokázal zpevňovat, ale to nebylo nic úplně zásadního. Dokonce včera mírně rostl i na páru s americkým a s japonským jenem. A jinak některé měny, které vůči dolaru byly slabší, jako třeba Kanaďan, tak část těch svých ztrát odevzdali. Podobné platilo také pro Austrálii a Novou Zélandu, ale tyhle ty měny si velkou část těch původních ztrát zatím drží. Zlato, stříbro, tam byla lehká korekce, na stříbro byla trošku větší, jsme se dostali na 17 dolarů a 50 centů, ale bez nějakého úplně jednoznačného fundamentu. No a ropa nám také opatrně likviduje, ale opravdu velice opatrně ty své dřívější ztráty. Takže tady v tomto případě nic úplně zásadního a trh částečně i možná vyčkává na to, co přinese ta druhá polovina týdne, zejména právě třeba dnešní seance, která nabídne zasedání americké centrální banky, která bude rozhodovat o sazbách ve 20 hodin a 20 hodin a 30 minut. Potom nás čeká tisková konference vlastně šéfa Fedu Jerome Powella, takže to bude asi nejdůležitější fundament. Dneska tradičně s Lukášem Lipovským budeme mít webinář vlastně k tomu zasedání americké centrální banky, bude to takový live comment a budeme tam probírat všechno, nejenom Fed, ale budeme se zabývat i Brexitem, a budeme řešit samozřejmě tu situaci na trzích aktuální, koronavir a tak dále, takže je tam to spousta, co můžeme všechno řešit, mám pocit, že začínáme nějak v 19.20, jestli se nepletu. Takže jste samozřejmě všichni zváni a budeme pokračovat minimálně do té tiskové konferenci Jerome Powella, takže nějakou hoďku a půl si třeba dáme, hoďku a čtvrt si dáme s Lukášem a samozřejmě budeme rádi, když se tam přejdete podívat a budete na nás mít otázky, jako vždycky. Je to vždycky zajímavější, když jsou nějaké zajímavé dotazy. Takže dnes zasedání Fedu, náš webinář. Předtím tam máme ještě nějaká méně důležitá data z Evropy, ale trh bude zajímat hlavně ten Fed. No a samozřejmě celkově ta situace ohledně toho koronaviru prostě je jedním z těch klíčových témat, které nás jenom tak neopustí. Takže tolik pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět zítra těšit. A vlastně dnes večer se budu těšit, doufám, na slyšenou, ale za také zítra. Mějte se hezky.